Zdravím, mé jméno je Kyrosek.cz a dneska tě vítám u nejnovšího dílu z hry League of Legends. A dneska jsem Jinx, je to zdarma postavička, jsou tady zdarma mnoho víc. Každý úterek je každá postava zdarma. Pokud si mě chcete přidat na League of Legends, tak klidně si mě můžete přidat na, tady má jméno, Kyrosek.cz. Takhle se jmenuju a hrajeme proti botům, protože jsem level 1, jsem si vytvořil účet, abych mohl začít točit League of Legends až do 30 level s váma. A tady máme Miss Fortune, Renekton, Anie, Sonja a Shen. Tak příjemnou zábavu. Tak, smětu, jak můžete vidět, si dám trošku dolů hlas, protože mi to tady mám Disable All. A začínáme jako za Jinx. A tady mám takové to, tak vám dám úplně v pořádku, žádný problém, vám to dám pod popis videa, tohle to tady, co vidíte dole. To je tak mérně řekl, že hud, nebo hub, tak správně řeknu to. Tak já půjdu na bot, protože jsem support. Běhám a je tady se mnou jeden kámoš, Valaky, nevím co to je, ale nevadí, ale řekl, on se ptal, či může se mnou točit a já jsem mu řekl ne, tak nevadí, možná, že příštím díle tady bude. Co tady je? Co tu mám? Hraju na lov, no. Mám slabý komp. Víte, počkej, tady video. Mám slabý komp, musím hrát na lov. Tak. A stejně se mi to seká. Na 17 FPS, to je dost málo. Na 16, ale nevadí. Točíš? Jo, jasně. Proč ne? Ale ten hub. Ten hub si úplně změním, protože se mi se nějak nelíbí. Já jsem trochu na play, ale za to mi promiňte. Tak, tady se schováme do křoví. Jsem úplně tady tak. Já tam dostřelím, ty vole. Haha, máš to tam, svítila jsi to. Pojď. Tady, pojď. Já pořád, já dostřelím moc daleko, kámo. Jsou to botové, o 3 level začneme Začneme s hráčmi pomaličku, někdy s botama taky, ale nebudu noob, protože když tak točím videa, tak začnu fakt s těmi hráčmi, to bude asi tak nejlíp. Jo, ne, ty jo. Jo, pojďme do ní. Ne, pojďme zpátky radši. Protože to nemá cenu tam, když tak zdrhají. Hele, tam Miss Fortune, to by se mohl dát. Dělej freeze blood. Já už nejdu. Tam je ta veš. Tam už nejdu. Ale mám nějak já nechci na Neverlo. To by byl už moc lama. Menší lag jsem schytil, no. No nevadí, tak mám 16 FPS, 17. Tak. Hraju na úplně na nejmenších detailách, protože fakt ty FPS mě serou. Nevadí, ale v příštím byle to přísám, že bude o mnoho lepší. Ne, ty jo. Čelej, zabiju tě. Jo, mám kill. Nemám. Já jsem takový nesťastný. Nevadí. Jdeme back, nechte mě ty posraný minioni. Jenom se dohýlím, tak. Už mi to moc žere manu. To říkám mu, že nějak mi nechá minioni. Pojď, zabijeme ju, já ji zabiju. Taký cast, jo. Šup do ní. Šup. Ne, budu mít farmu. Farmu.
Tak já zatím zničím tu turet. Šup, šup, šup. No a Soňa si utíkej reči. Nebo dostaneš. Já ji nechci ničit. Nebo jo. Ne, už jsou tady moc. Já jdu radši back. Tak zatím si ještě nemůžu něco nakoupit, protože já úplně šetrím, dokud nebudu 6 level, dovtedy nejdu back. Já pořád takhle dělám. Protože mám už jeden účet na 30 level. Nechytě mě, já jsem tak dobrý. Haha, to chce co? Tak pojď, tebe si ještě zabiju možná. Ne, nemám manu, ježiš, to snad není možný. Takový kousíček HP. Pojď, já si tady, ne, nejdu. Pojď, no ještě, pojď. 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 Jde, jsi zlá. Sonia. Jo, teď tě zabiju, Sonia, haha. Možná. Já si zabijem minioni, budu mít low farmu. Já možná jdu do ti Soni. Možná, že zasáhnu. Jo, ty jo, ona neschabne. No, říkám to. Nemám ignite, no, jsem moc malý level. Možná, ne, jo, takhle to uděláme. Budu točit videa z League of Legends zatím. A možná, že i pak i Minecraft se ještě uvidí, ale asi World of Warcraft vůbec ani ne, protože to já nevím, protože moc, jak jsem koukal na YouTube, moc lidí to netočí, World of Warcraft, tak já fakt nevím. Pak když tak v tom případě mu můžete napsat do komentů, či má cenu točit World of Warcraft nebo nemá. Ale já si myslím, že asi ne. Protože to fakt točí málo lidí. Už jsem 5, takže ještě jeden level zasáhnem a už můžu jít back. No, chce se mi back. A to už zase nedám. Ne, Valaky, nevadí. Nevím, co to je za jméno Valaky, ale neřeším to. Je to prostě jméno. Tak, ty jsi šílená, jo? Ta Sonia taková healerka. Ježišmarja. Teď si tě zabiju. Neboj, si zabijem minioni spíš, ne tebe. Tak pojďte, tady si taky hodím. No, já mám 2 jedny. No, teď jasný. Jsi lepší než já, no. Jste neměl nějak moc, jako, nezdá se vám. Tak pojď Miss Fortune. No vidíš to, že to jde. Zase začne zdrhat. Nesnáším botové. Já chci být level 3, já chci proti hráčům. Ty možná, že nezdrhej. Jsou takový hráči prostě co trolej. Se dohýlím. Stejně budu level 6, na co jsem se hýlnul? Ne, já jsem blbej. Jsem se překliknul, nevadí. Chtěl jsem si dát L-kom, level 6 nám. Já se prostě překliknu. Úterý. A on asi chtěl úterý. Ne, napsat, počkejte. Já už jdu back. Nechte mě. Možná, že bych to... tady máš. Úterý odstanu novou postavu. Nevím, to možná, že dostanu, nebo ostanu, to nevím. Já už jdu back. Jo, já odletěl, haha. Nevím, já si fakt nevím, co mám koupit, já si tohle si koupím. Miss Fortune. To, jak se jmenuje? Jinx hraju tak asi po druhé, protože já hraju tak pořád jungler. Si trochu pošpintuju. Hraju pořád junglera, protože mě prostě ten jungle baví. Tak, tebe asi Valaky nezabiju, co? On asi půjde back. To se nikdy neví. Vidíte, tady bych chodil učku, možná že to tady tu půlku HP vzalo. Soniu jsem nikdy nehrál. Ani Miss Fortune, ani nechci. No, takže, 23 minionů jsem zabil, to je moc málo. Ne, zase mi to vyžobral. Jo, dělej, pojď. Mám kill.
Ne, to je Shen, tyjo, nech mě. Jo, tady moc minioni. No, tady máte tu. Jo. Tak, máme ultimateku. To já se bojím, že to nezasáhne. Tyjo, ona mi zdrhne. Stává se to, no. Ne. Nechte mě. Nebo pojďte, já si vás zabiju. Tak. Co, kdo je nám mavivka? Nikdo? Tyjo, tady je nějak moc. Puf. A tady se mi to líbí to zelený. A tady tohleto. Jinak tady tohleto vůbec ani ne. To je jako, vyzerá jako to udýr, nebo nějak tak, no. Tak Miss Fortune, tak co umíš? Ukaž se, co umíš. Možná, že umíš víc než já, to se nikdy ještě neví. Jo, děkuji za kill a za pomoc. Si to vážím. Nezabijejme minioni. To tu jsou ani, když tak můžeš zabít. Šup. Ach jo, skoro se to nezachytilo, nevadí. Budu ničit tu věž. Bum bum bum. Ještě věžičku. Ještě věžičku si bourej. Já už přišli miniony, takže už můžu taky věžičku si bourat. Ale přišel máš Fortune a teď kam tam máš Fortune zemře. Tak ty mi už neutečeš. Takový speed. Hell, mám manu. Potion. Takže se vůbec nemusím bát. Z toho Minecraftu se chci vrátit. Možná, že budu točit ten skyblock. Možná. A možná i hardcore, to se ještě nikdy neví. Ale jak vám říkám, že mám další kill, jo. Že možná, že zahraje si dneska ani nebo Hunger Games. No, možná. Jak to budu stíhat s videama. No, nebo ještě vyrendrovat to možná, že až tak, když tak večír. Ale dneska to ještě na YouTube bude. Nemáte se o čo bát. A tak. Hodně lidí mi říkali, že mám moc nebo intro, nebo tak, jak se to říká. No, tak jsem se rozhodl, že natočím video. A máte tady to video, jo. Nebojte, videa už budu dávat už trochu víc. Jsem se do toho spustil. Jo, Miss Fortune edit. A jaký mám range? 525, opět v pohodě. Ne, nechte mě, já jdu taky back. Ne, ještě mám manu. Tady se čeká smrt. Zabiju tě. Ne, škoda, no nevadí. Ajajaj. Jau. Ne, tak musím jít pryč. Ty mě nezabiješ, od tebe se nebojím. Koukej. Ti tak uteču. A tě ještě zpomalím, co ty na to, možná, že tě zabiju. Říkám to, je to bot, no, co už. Kolik potřebuji? 70 manů. Takové raketky do tebe, trošku. No, tak, tady, ne, už nechci raketku, já chci zbraň. Půjdu back. Tak, tady má další kill valaky asi, no nemá, nevadí. Příště ho bude mít asi, jo, tady mám, tohle to si koupím. A teďka už můžu jít na damage. Tak tohle to tady vůbec není ani potřeba. Počkej, nemám bodky? Nemám. Tak chvilku už poběžíme. A promiňte, že hraju na takovém very low kvalitě, ale příští díl to bude fakt lepší. Budu aspoň hrát na love,
protože nemám nějaký výkonný počítač na to. Ale už nebojte se, ale už počítač budu mít lepší, možná, že ho dostanu na Vánoce, ale to se ještě neví. Ale možná, že si nějaký věci do toho koupím, no. Všechno se může stát. Takže zase mrtvá. Tak. Si udělám tohle. Ta bílá moje. Jaká bílá? Nevadí, dubek. Ne, minion. No, já to nebudu riskovat. Protože mě zabije, já nechci žádný nulu. Tady chci nulu, chápete to? Tady nulu. Tady nulu. Jsi zachytila, jo. Ale to jinak ji zabiju. Tak, teď ním zdrhnu tady. Tady. Když tady taky, jaký mám hezký attack speed. 525 mám pořád. Tebe dám taky, tebe se nebojím. Jo, mám kill. Mě tady zabijou minioni. Tak, teďkom takovou pentu. No, pentu až ne, teďkom. Možná nikdy se nic nemůže stát. No, počkej, já jsem to řekl obráceně. Všechno se může stát, ne, že nikdy se nic nemůže. Veigar, idiot. Ultina. Ultina, jo, ultina. Tady máte. Pachelko, už je to. Chtěl se tady portnout Shen. Ani nevím, ale odkaď. Nedopřál bych mu to. By jenom přišel jenom zemřít. Tak, ta už bude za chvilku mrtvá asi. Bude mrtvinka. Dostane ještě jeden. Já to myslu, to snad není možný. Tak tady máš granát. Granát není, a co už. Tady chodíme tu. Vardu. A tebe potřebuju. Běž do ní, prosím. Jo, to se mi líbí. Jej. Tebe zabiju. Aha. Vás tady vyskydím taky. Co si myslíte? Já jsem Bric. Tak tady ještě zničím tu věžičku malou. A už ne tady ta špatná holka. Ta bude taky malolinko chvilku mrtvá. A zase do mě šoupla 100 many. No tak nevadí, já jsem se Ajajajajajaj, takže to. Možná, že musíme zdrhnout. Možná, že se vrátím, když takhle tam on skočil. Možná, že bych to dal. Ne, nedám. Pojď. A jen si pojď. Ne, pojď. Vidíš to? Tak tebe nedám, fakt promiň, kámo. Nebo? Nedám, tyjo. Já nechci mít dead, promiň. Klidně si mohl za mnou běhat, tady to nic ti neublíží. Teďkom kdybych přišel. Triple kill. Jo, triple kill, možná, pokud to stihnu. Triple kill. Tak máme ještě něco, asi koupím bodky. Pořád podle toho všechno, tohle to kupuju, ale tyhle si nekupuju. To nemá cenu. Ultimateka, quadra kill. Tady je nahoře ta pentakill, a to bych už nestihl. Možná, že bych to dal. Tady bych mě zabil a ultimo bych zabil tohle co. Nikdy se nic nemíjí. Možná, že se uvidím. Tak tohle si tady šoupnu nahoru. Část ty věci dám dolů. Ne, týjo, ta zdrhne.
Nechte mě žít. Musím mě zabít. A už mě nemáš. Tak bohužel kvádru jsem nedal, no. Já tě chci zabít. Nevadí. No já to tam nechtěl, ale nevadí. Nevadí. Mám tam aspoň tu jedničku. jsem si moc věřil, že budu takový borec, no ale nejsem. Tady tak ještě vám řeknu něco, že tady budou moc videa vycházet teďkom tu dobu. Hlavně z League of Legends, protože chci dosáhnout aspoň 6 level, to bude asi tak 6 dílů, ne? Ne, 6 dílů to nebude. Nevím, ale z toho League of Legends bude asi tak dost, no. Prodám. No ještě těch 5 vyčkám. Tak a jedem dolů. Bacha, už to letí. Puk. Já přidám. Nebo jdu pomoct. Už běžím. To já. Tak. Potřebuju já minioni na heal. Proč ne? Nevadí. Tak, co to máme? Hurikán. Tak nevadí. Co je tohle? Jo, to je něco novýho. Možná. Nebo se mi to zdá. Ne, novýho? Jo, dobrý. Takovou kouli nikdy neměl. Shutdown. Ní. Nevadí. Kolik že má kilů? 5 k 5. To se dá. Úplně ujde. To nemá cenu. Využít ultinu. Mě len tak lehce nedáš. Jej, tady je moc. Nedá mě. Ne, já chtěla triple kill. Ježišmarja. No, nevadí, stává se, no. Tak, potřebuji ještě tohle. Jej, já myslel, že mi už nefunguje myš. Nejseš ty, no. Nejsem já. To 61. Tak, tady mám další triple, ale to nevěřím, že bych dal. Valek you did. Haha, už seš mrtvej. Nevadí, stává se, že někdo tam skočí, prostě se zabije, no. Tak. Chvilku jsem vypnul mikrofon, protože tady mě to vešli rodiče omylem. Tak jsem to omylem vypnul. Tak mám kill. Pojď. Ne, moje ultinu, já používám ultinu. Já jsem, jo, dobře, já. Teď zkus něco napsat. Já jsem ti jenom pomáhal. Já za to nemůžu, mám takový silný damage. Tady tě šoupnu, tak. Kolikže tady máme lidí? Tady to. Ne. Já už nejsem tak silný, jak si myslíš. No, aspoň jeden kill mi ustačí. Ale ten Nunánek je silný, ten Nunánek. Teď schovám. Ale i Ani je silná. Ne! Ježíš, tak to už moc lovím. Ne, to snad není možný. To není možný.
Lama. Proč? Tak nevadí, no. Tak jsem lama, no. To možná, že řecnou i diváky, ale mám 18:3, takže to není až tak moc špatný, ale mám love farmu, to mě štve, no. Kdyby to byl ranked, tak úplně farmu mám mezi 300 něco. Tak, takže jak koukám Valaky, nevím co to je. A Valaky už bude mít kill budu mít. Teď a možná, že mu tam trošku pomůžeme. S mojím raketem. Ne, to není možný. Vidíte, to snad není možný, co já dělám. Jdu si to pro tohleto. Tady, co je ta red, nevím, blue nebo red. Možná, ne, je to red, no. Du. Těch malých ani se nemusí zabíjet, ale mně se chce z nudy. Proč ne? Stejně nějak skoro každý mrtvej. Tady jsem mohl použít ultimum. Vidíte, dělám takové menší chyby, no. Je to vidět. Jede mi klavesu a nejde mi klavesu. Už mi jde. Tak, tady, tohle to miniona. Nevadí. Tak běháme. Jo, jaký teamwork. Double kill. Triple kill. Nech mi, jo, triple kvadrát, dělej. Kde jste nějaký čurán? Nějaké jde. Ach ty jo. To snad jste všichni mrtví, ne? Ne, už kvádru mi to nedálo, no, tak škoda. Nevadí. Možná, že by přiběh ještě jeden a mohl být, ano, říkám to. Mohl by dát pentu. Ne, to už nedám. Ty jo, tady tak fouká vítr. Co to je? To není možné, když ani nikdy taková silná nebyla. A je top, hajzlů. Tak. No, já ho mohl dát pentuka, lidi. Nikdo do mě nešel, jenom do tebe. No, vidíš to, jsem sám, no. Tak, budu točit vlogy a udělal jsem na to i intro. No, tak moc lidí mě psalo, že to je templat. No, je to templat, no, přiznám se. Nebudu kecat, protože já nejsem takový chlář, že bych tak kecal. Ty tam ještě měl takovou šanci. Že utek. Já jdu mít. Já to potahám s midem. Pušnu to mid. No, tak co tady? Tady jsou minioni. Jo, já jdu sem. Minioni, potřebuju minioni, to jsou moji minioni. Tak, co je tady? Tam jdu si pro pentu. Už mi to tady vyžobral. Jdu si pro pentu. Možná, že Valaky helpneš mi dát pentu. Penta je moje. OK, no. Uvidí se. Tak točím to asi 28 minut, co se ještě neví. Možná, tipuju si. Dáme je, jasně, běž do ně, jo, běž, tak, hustý, kámo. Úplně v pohodě. Kámo, úplně v pohodě, penta, vole. A já pentu nedám. Jak chci žít? Ale já na tu pentu musím být trošku jiná skilla. Postal jsem to. Spíš posral, ne? Tak už radši Trindamery. Běhej radši zpátky. On je jungle? Neměl by být jungle nebo? Ne, on je jungle. Proč nehraj za Lesina? Že by jsem jeden level, ale možná, že úterý bude zdarma.
A ještě vám něco řeknu o Minecraftu. Možná, že Minecraft budu točit ještě a na gamerovom servery. O, to asi jo, no. Asi budu tam točit i Annihilation, nebo Hide and Seek, nebo tak. Hunger Games, to ještě nikdy nic neví. No, a to vám pak tak, když tak řeknu v nějakom dalším dílu. Co to, kolik mám kilů? 22 k 5, no jako docela hezky proti botům. Já to risknu. A teďkom už mám kill. Nedal jsem kádru, co? Jo, už je konec. Neničte to. Nevadí. Tak pro tohle ten díl je už tak asi akurát tak všechno. Tak uvidíme se když tak na příštím dílu v LOLku. Takže s pozdravem Kyrosek.cz a odebírejte nebo komentujte videa, nebo můžete když taky lajkovat. Děkuju moc za podporu, ahoj.